čekali jaro a zatím přišel mráz. Tak strašlivou zimu nepozná nikdo z nás. Dva dny a dvě noci stále padal sníh. Náročný to bylo v těch dobách ledových. 4 stupně pod nulou snad byly vážení. Vlaky hned pár hodin nabrali zpoždění. Každou chvíli bez proudu a plyn jen zkomíral. A na jízdní řád se raději nikdo nedíval. Byl hrozný mráz. Jednoho dne večer, to už jsem skoro spal. Ustrašený soused na okno zaklepal. Můj čuník v chlívku leží, v horečkách vyvádí. Já do města bych zajel, doktor snad poradí. Půjčil jsem mu trabant, a když dveře zavíral, dříve než se rozjel, jsem ho ještě varoval. Jeď brachu pěkně zvolna, je hrozný náledí, jsou ojetý gumy, auták moc nesedí, tak neriskuj. Soused jen má v rukou a prudce rozjel vůz. Nevšiml si, že do dveří mi přivřel Hubertus. V kotrmelcích striptýz ještě nikdo neviděl. Když přivedli mne k vědomí, tak jsem se zastyděl. Moje spodní prádlo nebylo akorát. Od léta už nespatřilo zblízka saponát. Navíc právě vzadu v něm velký otvor zel. Vzniknul asi mrška, jak spad jsem na kostrč, já smůlu měl. Ve chvíli, kdy známí stavěli mě na nohy, přistál soused na násy uprostřed výlohy. Skončil tam estrabantem na gumách ojetých. Je to prý má vina, řekli mi na DI. Teď soused je můj nepřítel a z auta zbyl jen vrak. Navíc musím šetřit na novej huberťák. Pokuta za gumy mě přišla na 500. S prusunovou sámošku stavím v akci Z a čuník zdech. Někdy dobrá vůle zkrátka nestačí.